Jirko, nevím, jestli to tušíš, ale zítra nastoupíš k 500. zápasu v extralize, pokud to netušíš, co to pro tebe znamená. No, já jsem věděl před sezónou, že se to jako blíží, ale neodpočítával jsem to. Co to znamená, no tak jako... A to je jako každý jiný zápas, já tady na nějaký takový jubilea nebo tohle to moc nejsem. Vzpomínáš ještě na své začátky, když jsi začínal tady na Zimáku na Kladně? Jo, vzpomínám, tak já jsem přišel taky z juniorů, tady byli super kluci a nás přišlo víc, Petr tenkrát a já nevím, Židla, Pavel Skrbek, Jirka Burger, takže to bylo fajn, že nás tady byla taková parta, ale to už je let, takže jako uteklo to. Já jsem si všiml, že včera jsi asistoval na školičce bruslení, bavilo tě to? No, bavilo, akorát, že jsem tam byl hlavně s mojí dcerou a ta moc neposlouchá, takže to bylo horší, ale jo, baví mi to, tady s těma dětma je to legrace a je to dobrý. Ty jsi vlastně nepůsobil jenom v extralize, působil jsi v první lize, jaký byl pro tebe návrat do Kladna? Tak já jsem chodil na střídavý start a povedli se mi pár zápasů, takže trenéři mi pak dali důvěru a dostal jsem smlouvu a to si vážím toho a už je to taky dlouhá doba, no zase. Na jaké spoluhráče nejradši vzpomínáš? Vzpomínám, tak já bych zůstal u těch, kteří jsou tady ještě, že hrát třeba s Pavlem Paterou, to je opravdu čest a to bylo něco úžasného, nebo je i něco úžasného, když si člověk si může zahrát. Jak dlouho plánuješ ještě hrát? To je rok od roku, no, tak taky podle toho, co předvedu, že jo, já si můžu plánovat, co chci a když budu hrát špatně, tak jako to nemá smysl, no, ty kluci, co jsou mladí, tak se zlepšujou a hrajou výborně, takže jako uvidíme po sezóně. A lákala by tě třeba trenéřina nebo něco podobného, nebo manažerská funkce nějaká potom? No, trenéřina ani ne, jako u hokeje, to asi ne. Je možná u těch dětí, ale ne, že by se tím chtěl živit nějak profesionálně, to mi moc neláká. A že by si působil mimo hokej asi po konci kariéry? Spíš jo, no. Ale mě baví posilování a tohleto, že tam už trenérskou licenci nějakou mám, tak možná tímhle směrem, ale uvidím to ještě. To se zeptám, vyhrajeme zítra proti Třinci? Musíme potvrdit ty výsledky, co nám začalo dařit venku, škoda té Sparty a věřím, že vyhrajeme.